Teď ovšem ztráta Kotouča, je to obrovská příležitost, kterou využívá Patrik Rehorčák. Taky třetí člen téhle formace dnes dává gól. To je velmi povedené odpoledne třetí Třinecké řady. Já jsem si nevšiml, kdo tam z Hradeckých ztratil ten puk při tom nahození. Ale potom to zakončení Rehorčáka bylo úžasné. Tady puk, který skočil do hráče Třince. Adam Kubík je tím hráčem, který ten puk nahodil a potom naprosto jednoduché zakončení. Rána zápěstím v té jízdě Mazanec neměl vůbec šanci, protože to zaplavalo tam, kam mělo. Ta rána opravdu sedla, byla z čárek, tam ještě může hráč do strany, může cokoliv ještě s pukem, vystřel to dost brzy, ale byl, věřil si, že ta rána nad beton prostě půjde a nakonec se mu povedla po